jsi tu mužičku vzal? Na nic se neptej a rač poslouchej. Naučím tě přísť zlatý nítě. Chceš? To se ví, že bych chtěla. Ale jemináčku, mužičku, já pak to chceš províst. To uvidíš. Ale nejdřív mě musíš něco slíbit. A co pak? Že tě o svatojánský noci najdu na tomhle místě. Pak se tě zeptám, jak se jmenuju. A když neuhodneš správně mý jméno, budeš mou ženou a odvezu si tě pryč. Když ho ale uhodneš, nechám tě na pokoji. Ale to ti poudám. Kdyby ses mě chtěla tu noc uskovat a kdyby třeba až k samému nebi uletěla, najdu tě a pak bude s tebou konec. Tak co? Souhlasíš s tím? Mám zajít tak nebo tak. Ale co? Souhlasím se uším. Tak mě sem podej kolourat. Na? No, takhle, Baruško, takhle, takhle. Kolouráku kam pak, do Verchlábu jedu na jarmark. Dup, dup, duli, duli, zlatý nítě, už se zlatem culí. Kolouráku kam pak, do Verchlábu jedu na jarmark. Tak a dejte si sení a přeď. Dobrej večír, Baluško. Koukám, že jsem tě naučil přepěkně přijíst. Tejdě budeš zase jít opřádat ty mě. Jestli pak už znáš moje jméno? A dej jenom jednou, a když neuhodneš, půjdeš se mnou. Tak, abys věděl, máš nekalý jméno a jmenuješ se... Jmenuješ se...